Já vám přeju krásné odpoledne. Já jsem si pro vás dneska nepřipravila vůbec žádné vaření, protože bych vám ráda bych mluvila o tématu, které mě pálí už dlouhou dobu. Je to téma, které se týká současné doby. Úzce je spojeno s naší krizí, s navýšením cen, ať už je to energií, anebo potravin, anebo čehokoliv jiného, protože to vnímám jako výživový poradce, jako velkou hrozbu pro lidi, kteří se nemají čas věnovat studiu o jídlu nebo vůbec složení jídla. Máme spoustu rodin, které začínají určovat si prioritu, za co vynaloží peníze a za co jim to nestojí. Třeba někdo potřebuje jezdit autem do práce, to znamená, že ty peníze na ten benzín vynaložit musí a tím pádem musí ušetřit zase někde jinde. A už teď vidím, že spousta lidí začíná šetřit a šetří právě na tom jídle, na těch akcích. Vyhledává akce, co je ve slevě, co není ve slevě, co je pro něj výhodné, aby uživili rodinu, co je rychlé na přípravu. A já to vnímám, že je to velice špatně, je to taková... To jídlo a zdravé jídlo je podle mě taková investice do budoucna, ať už je to pro děti nebo vůbec pro celou rodinu. A je to hlavně takový úkol nás žen postarat se o tu rodinu. Ten muž by měl tu rodinu zajistit finančně a my kvalitně, aby jsme byli spokojeni, aby byla celá ta rodina zdravá. Máme to ve svých rukou, jenom se o to víc zajímat. Tou hrozbou jsou pro nás potraviny, takové ty mrtvé potraviny. Odborně se jim říká vysoce průmyslově zpracované potraviny, do kterých jsou přidávány různá aditiva a různé zvýrazňovače chutí. A ty jídla v současné době už jsou studie, už dávno jsou studie, ale moc se o tom nemluví, nechce se o tom mluvit, že nám tady tyhle jídla způsobují civilizační onemocnění, různé problémy, ať už je to hyperaktivita u dětí, nebo je to třeba i cukrovka, já nevím, takové. Děti jsou divoké potom, i dospělí, jsme nervózní, uspěchaní, žijeme v uspěchané době a tady to jídlo k tomu přispívá právě. A vlastně ten potravinářský průmysl se přizpůsobil se té době a tak, jak každý jiný průmysl snaží se vynalézat nové inovativní věci, aby zjednodušil člověku žití, tak i ten potravinářský průmysl uspůsobil ty potraviny tak, aby byly rychle dosažitelné, snadno použitelné, rychlá příprava, aby tam byla. Bylo to skvělé na začátku, ale my lidi jsme to nedomysleli do konce. Ono je to do jisté míry špatně, protože nám to ve finále ubližuje. A už teď se to vlastně ví. Je to hrozně obsáhlé téma a proto jsem si to tak trošku hodila na papír, takže když dovolíte, já to budu i číst. Já bych nerada něco zapomněla, protože o tomto se dá mluvit opravdu dlouho a dlouho. Když jsem studovala potravinářskou průmyslovku já, tak byly vlastně druh zpracování jídel byl jenom jednoduchý. Bylo to buď konzervací tepelnou úpravou, nebo to bylo zamrazením, za sterilováním nebo uzení, sušení, a to jsou v dnešní době už takové jednoduché věci a to jsou čistá jídla. Takové jsme měli my od té doby, za těch 20-30 let se spoustu změnilo a my jsme se posunuli trošku dál a bohužel tady v tomto směru k horšímu. My máme vlastně ty druhy zpracování jídel, ty technologické postupy, máme vlastně takové 4 druhy. Do té první skupiny, já už si teď vezmu ten papír, abych fakt jako nezapomněla, protože je toho hodně. Do té první skupiny patří nespracované nebo minimálně zpracované potraviny. Takové nespracované potraviny jsou třešně, jsou jabka, jsou to, co nám tady vyroste. To, co jíme, to, co konzumujeme okamžitě. Patří sem čerstvé, chlažené, mrazené, sušené ovoce. Já tady mám ještě děti. Ano? Můžeš mi sundat tu žáštěrku? Sundám. Buďte hodné, nekřičte, jo? Ne, my jsme nekřičeli. Dobře, tak jo. To je vlastně ten první druh, to jsou úplně ty nejčerstvější suroviny.
Druhou skupinou jsou zpracované kulinářské suroviny a přísady. To znamená ocet, olej, sůl, cukr. Tam dochází k minimálnímu zásahu. Je to proto, aby ty potraviny byly přístupné. Babičko, ty Janka chce taky sundat. Tak ať přijde za mnou. Jo, je to sundám. Rostlinné oleje, máslo, sádlo, škroby, cukr, med, sůl. To patří do té druhé skupiny. Pořád v pořádku. My jsme na tomto vyrůstali a proto teď vidím, my jsme daleko zdravější než ty naše děti. Co je čeká, proto je musíme chránit. Jsou krásní, jsou zdraví a my jim to zdraví musíme zachovat, co nejdýl. Tak, buďte hodné. Do té třetí skupiny patří zpracované potraviny a to je to, o čem jsem mluvila. To jsou ty konzervované látky, je to zelenina, ovoce, luštěniny v konzervách, ve sklenicích, ať už je to, nebo je to v plechovkách, prostě kompoty. Nebalené čerstvé pečivo sem patří, to zdůrazňuji, protože to balené už ne, jenom to čerstvé. Sýry, solené ořechy, slazené ořechy nebo nějakým minimálním způsobem ošetřené ořechy, semínka, solené, nakládané, konzervované nebo uzené maso, ale zase uzené maso, ne je to naložené, prostě uzené. A do té čtvrté skupiny, které se říká vysoce průmyslově zpracované potraviny, tak sem patří balené pečivo, tavený sýr, slazené ovoce, slazené jogurty. Tohle je složený jogurt. Pokud toto dáte dítěti jako na svačinu, tak mu dáte na svačinu cukr a mrtvou hmotu. V tom nic není, téměř. Ono je to obohacené o nějaké vitamíny, ale to jsou vitamíny dodané chemickou cestou. Kapsičky pro děti. To je úplná katastrofa. To je prostě cukr. Cukr a voda a vitamín dodaný uměle. To není přirozeně. Pokud chcete šťávičku pro děti, můžete rozmixovat jablíčko, naředit vodou, máte vitaminovou bombu. Absolutní průser, tady průšvih, je tady ten donut s čokoládou, protože ta čokoláda je vlastně rostlinný tuk oříšek. Ještě není zralý. Ta čokoláda je rostlinný tuk. Pokud my ten donut pečeme na 180 a více stupňů, tak ten rostlinný tuk, který obsahuje nenasycené mastné kyseliny, tak tím vysokou teplotou se s něj stávají transmastné kyseliny, což je karcinogen. Toto, když dáte dítěti, to je, jak kdybyste mu dali cigaretu, to si může zrovna zapálit, než tady tohle. Taková potravina by měla mít varování tak, jak cigarety. Že škodí zdraví. A neděje se to. Vysoce průmyslově zpracovaná potravina, káva. Proč nemáme normální? Máme rozpustnou kávu. A úplný průšvih, úplně něco, co mě zlobí, tak je tohle. Toto je umělá hmota, která se tváří jako maso. To nemá s masem vůbec nic společného. To je tuk a sůl ochucený. To samé tady ty párečky a můžou se tvářit debrecinské párky. Já jsem to koupila jako odstrašovací případ a u nás to nežerou ani naši psi, to nechtějí. Až už mají fakt velký hlad. Debrecinský párek. Můžete si udělat schválně takový pokus. Kupte si kousek salámu, kousek párku, kousek čokolády. Nakrajte na stejné kostičky, zavažte si oči, ať vám to někdo vkládá do úst. A já se vsadím, že nepoznáte, co jíte, protože má všechno stejnou chuť. Ta uzenina, když jsem byla malá, prošla jsem kolem uzenářství, tak to zavonilo tou šunkou. Dneska je to růžová umělá hmota, která nemá vůbec žádnou chuť, jenom se tak tváří. Ty vysoce průmyslově zpracované potraviny typicky obsahují 5 a více ingrediencí. Kromě antioxidantů, konzervantů a stabilizátorů obsahují látky zvýrazňující chuť, zvýrazňující vůni, barviva různé příchutě, sladidla, leštící přípravky, protispékavé přípravky, to jsou, které se používají do pečiv, zpevňovací látky, zvlhčující látky, proto aby ty koláčky byly nadýchané, aby byly pořád tak mokré, aby vám neosychaly třeba. Plnidla, odpěňovače, emulgátory, zahušťovadla. Já to musím číst, protože si to ani všechno nepamatuju.
cílem těch vysoce průmyslově zpracovaných potravin bylo původně zjednodušit člověku život. Ale dnes už se ví, že je to škodlivé. A přesto ta legislativa je taková, že nikdo to nezakazuje, nikdo to neřeší. Jsou tyto vysoce průmyslově zpracované látky, když se podíváte do reklam, většinou jsou atraktivně zabalené, je na ně krásná reklama, propagují se jako zdravé jídlo pro děti. A co je hodně šokující, tak třeba mezi takové vysoce průmyslově zpracované potraviny patří kojenecká výživa. A v mnoha případech je to i jiná kojenecká výživa. Masové extrakty, instantní omáčky, polévky, nudle, všechny instantní věci, nějaké KFC, nějaký McDonald's. Prostě bez diskuze, tam je to, to jsou prostě úplně mrtvé jídla. Nasycené nápoje CO2, energetické nápoje, to samé. Slazené mléčné, ovocné nápoje. Ten cukr a tady ty dochucovadla, ať je to cukr, sůl, různé aditiva, navíc jsou návykové. Když si na ně zvyknete, zkuste třeba dát dětem přesní dávku koupenou v obchodě a udělejte jim tu přesní dávku doma. Oni budou chtít potom tu kupovanou, protože tam je něco, co ta domácí nemá. Ona je chutnější, je tam víc cukru. Takže vy je zvykáte na ten sacharid, na ten přebytečný cukr. Potom jim hrozí, potom jsou děti obézní, tlusté, mají cukrovku už v dětství, to za nás nebylo. A dneska je to úplně normální. A co je ještě další věc a další problém, co vnímám jako z mé pozice zaměstnance VZP, vidím, že tady ubývá pediatrů. My nemáme praktiky, my nemáme zubaře. Když máme pediatry, tak jsou fakt pediatry, praktiky jsou v důchodovém věku. Kam ty děti budou chodit, kdo je bude ošetřovat? My to nevíme, takže my se musíme o tu stravu, o to zdraví postarat sami. Tady nám nic jiného nezbývá. Takže ono nakonec na té krizi je něco dobře, protože nás to vytahuje z té pasivity do nějaké akce. My musíme něco dělat, my musíme začít přemýšlet, něco vyrábět, něco tvořit. Musíme prostě začít žít jinak, tak jak jsme žili, my jsme byli malí. Ona ta doba, když je pohodlná, dobrá, všeho máme dobře, tak to ani nevede k žádnému pokroku. Ono, každá krize vyburcuje člověka k nějaké akci, k něčemu novému. Takže na druhou stranu to, co se děje, tak je fajn, je to dobře. Tady ty vysoce průmyslově zpracované potraviny jsou opravdu průšvih. Zlobím se na to, že to nikoho nezajímá, protože tady hraje roli biznis samozřejmě. Mělo by to být podpořeno ať už ministerstvem zdravotnictví, anebo nějakou výživovou politikou, co se může a nesmí, když na cigaretách to máte, že škodí zdraví. Na tom toto nemáte, že cukry škodí zdraví. Mělo by to být aspoň zdaněné, znevýhodněné daňově, nebo prostě něco, ale to je zatím asi vzdálená budoucnost. A pokud se nezačneme starat my sami od sebe nezačneme, od svých dětí, od toho začátku a nebudeme to házet všechno na politiky, tak se nikam neposuneme. Každý pro to můžeme něco udělat. Každý můžeme pro ten lepší život něco udělat. Toto jsou fakta, které jsem si nevycucala prstu. Já jsem členem i společnosti pro výživu a tady ty fakta jsem si vytáhla z časopisu Výživa a potraviny, takže je mám i podložené. To není jenom, že bych se tady tak rozhodlila sama, ale je fakt, že mě to fakt zlobí tady to. Ale věřím, že lidi už začínají přemýšlet a že to určitě dokážem a že ty naše děti budou zdravé a šťastné, až budou velké a i teď. Tak se mějte moc hezky, přeju vám pohodový, hezký den.